Milovaní bratři a sestry, tak jak někdy v nás jsou falešné představy o Bohu, tak někdy v nás jsou i takové falešné představy o nebi. Přitom je to cíl našeho snažení, našeho života, naší víry, že jdeme do nebe. A ty představy nebe většinou mají tu podobu věčného blahobytu. Všeho dostatek, bez práce a námahy. Myslím si, zvláště v dnešní době, to může být velké pokušení si takto představovat to nebe. Levné energie, levné jídlo, levné úvěry, levné bydlení, anebo zdarma, to je ještě lepší. To by bylo nebe. Milovaní, často slibují takové nebe lidi zde tady na této zemi. My se o vás postaráme. My vám to zařídíme. My vám dáme ještě víc. My vás ochráníme. Nebojte se. Důvěřujte nám. Milovaní, z historie víme, že často právě takové nebe tady na této zemi ve většině případě končí diktaturou. V jakékoliv podobě. Diktaturou ideologickou, ekonomickou, kulturní i náboženskou. Pak máme druhou takovou falešnou představu o nebi, kterou zakoušíme v naší společnosti, a to je takové vztahové nebe tady na této zemi. Všechno je dovoleno. Že tam bude volný, nevázaný život bez zodpovědnosti za druhé. A hlavně to bude velká zábava. Milovaní, i takové nebe se snaží někteří vytvářet tady na této zemi. Často tito průkopníci v uvozovkách nového života končí ve stáří, vlastně to už se nesmí říkat ve stáří, v seniorském věku, to už se vlastně taky nesmí říkat, jsem někde slyšel, tak prostě ten člověk takový končí často v samotě života. Často zůstává sám. Bez toho, aby se těšil na návštěvu svých dětí, bez toho, aby se těšil na návštěvu svých vnoučat, protože nejsou. Milovaní, možná, že čekáte tedy odpověď, jaké to nebe pro nás teda Ježíš připravil. Dramatická pauza? Nevím. Nevím. Musíme si všichni počkat. Ale jedno vím. Ani Ježíš Saduceum neodpovídá konkrétně, ale on ukazuje, jaký je Bůh. Ukazuje nám, že Bůh je milující otec a jeho láska, že se nezastavila ani před utrpením a smrti. To nám zjevuje velmi konkrétně. Investujeme milovaní do všeho možného, do vzdělání, do zdraví, do bydlení, do cestování, do zdravé výživy, do kultury, do kryptoměny, do všeho možného. Nezapomínejme, že investice, které se mi opravdu vrátí, to je láska. To je láska, kterou milujeme druhého. To je ta nejkrásnější investice s puncem věčnosti. Když jsem tak rozjímal nad tím textem, tak se mi vybavil sarkofág kardinála Tomáše Špidlíka na Velehradě za hlavním oltářem, kde si nechal napsat dvě své myšlenky z díla svého života. Věčnost tvoří vztahy, které nikdy nekončí. Smrt nám může vzít všechno, ale ne vztahy důvěry a lásky. Na to nemá právo. A ten druhý citát je, že všechno, co žijeme s láskou, přechází s Kristem do vzkříšení.
Takže to je ta jediná kreditní karta, to je ten jediný účet, který vstoupí do věčnosti. Stojí za to skutečně, abychom nešli do nebe s prázdnou.